Ahoj děti, jsem tu opět, tentokrát s druhou částí dnešního videa. Ta druhá část se bude stále týkat článku Malý fotbalista, ale zaměříme se tady na ty zelené větičky, na ty zelená slovíčka. Říká se jim, že jsou to rčení nebo nějaká ustálená spojení přirovnání. Tyhle ty rčení používáme v určitých situacích. Prostě někdy se nám hodí použít tohleto slovo. Třeba jste slyšeli, nebo tu větu, určitě jste slyšeli, jablko nepadá daleko od stromu. Tak a my si vysvětlíme dneska, co to všecko znamenají. Někdy se děti, ale ten význam té větičky vůbec neshoduje s těmi slovy, co tam se objevují. Tak podíváme se na první. První je mít formu jako hrom. Tak. Možná někdo to zná a ten, kdo to nezná, tak by si mohl představit, dejme tomu formu na bábovku a k tomu takové hromobití s bleskama. No ale ve skutečnosti, děti, mít formu jako hrom znamená být v dobré kondici. Mít formu jako hrom se vyplatí především, podívejte se, komu, sportovcům. Takže oni, když mají natrénováno, cvičí, chodí běhat do posilovny, tak mají formu jako hrom. Tak, takže jdeme na druhý. Neházej flintu do žita. Tak, takže když si tak v hlavě ve fantazii představíte to rčení, tak by to mohlo neházet flintu do žita, by to mohlo vypadat asi nějak takhle. Neházet flintu do žita, To je takové přísloví, děti, které vzniklo kdysi dávno, ještě v době, kdy lidi válčili. No a když někdo zahodil flintu, tak znamenalo to, že se vzdává nepříteli. Že už nebude bojovat, prostě, že se vzdává. Dneska, když někomu řekneme, neházej flintu do žita, tak to většinou říkáme nějakému člověku, který je smutný, který má pocit, že něco ztrácí, něco, že se mu nepovedlo. A my ho tím povzbuzujeme. Říkáme, aby netruchlil, prostě neházel flintu do žita, nevzdával se. Ano, takže neházet flintu do žita znamená nevzdávej se, jdi dál bojuj. Je to jasný? Jdeme na třetí. Se naparuje jako páv. Tak já si hned překlikám. Naparovat se jako páv. Páv, když se naparuje, tak otevírá ten svůj ocas a ukazuje všem na odiv ty svoje nádherný paví pera s těma očima. Taky se o pávovi říká, že to je pyšné zvíře. No, ale když někomu řekneme, aby se nenaparoval jako páv, tak si vlastně přejeme, aby se nevytahoval. Tak, jako třeba tenhle ten pán. Ten se vytahuje až. To je špatná vlastnost, naparovat se jako páv. Ano, nikdy bychom neměli svoji osobu upřednostňovat před ostatní. Takže naparovat se jako páv, to prosím nedělejte. Tak, jdeme na další. A přeskáčeme stránku a jsme tady. Se tetelí blahem. Tady jsem přemýšlela, jak to udělat a řekla jsem si, že vám ukážu rovnou, co znamená tetelit se blahem. Tady ta paní se tetelí blahem. Znamená to, že má obrovskou radost nějakého úspěchu. Tetelit blahem se můžete i vy, když zvládnete výzvu. Když jí dáte, kolik jsme říkali, 6 minut? Takže když to dáte do té doby, tak se můžete tetelit blahem. Takže tetelit blahem znamená mít velikou radost. Tak, jdeme na poslední. Jako v sedmém nebi. Jako v sedmém nebi by mohlo vypadat být v sedmém nebi, sedmé nebe, že by třeba takhle? To asi ne. Být v sedmém nebi znamená být maximálně úplně nejvíc šťastný, prožívat největší blaho, největší radost svého života. To třeba tady máme sportovce, který vyhrál nějaký pohár. Vidíte, je to nějaký hokejista a vyhrál pohár. Takže ten hokejista je blahem v sedmém nebi, má obrovskou radost. No,
a kdy se můžou jiní lidé dostat do sedmého nebe. Třeba když se rodičům narodí miminko, tak jsou v sedmém nebi, protože se na něj strašně těšili. Vy můžete být v sedmém nebi, až půjdete do školy, tak budete v sedmém nebi, že jo? Tak jo, tak jsme si děti vysvětlili, co jsou rčení, co jsou přirovnání a co jsou přísloví. Tak, zase někdy ahoj.